na všechno přišli a no, jsem z mého místa, takže jsme se mohli být častěji nebo skoro pohnout. Vytovala jsem pětění, kde ve velkých městech lidí, paneláka, tak to je asi složitý, ale to jako, jako to jde, no. Já si myslím, že když ty lidi prostě už si trošku jako na to zvyknou, tak někdy se mi zdálo, že jsou k sobě taky trošku lepší než před tím virem. Tak většinou, když je nějaký průšvih, tak to k tomu trošku jako nahrává. A to bohužel většinou pomine. Vy pořád trénujete, mám na mysli své svěřence. Jak to probíhá, to jsme v Čáslavi samozřejmě. A jak to s nima máte, jak se scházíte a vidíte tam nějakou naději do budoucna pro českou atletiku? Tak my jsme, já už jsem mluvila tady do braných bodů, že paradoxně nás to moc neovlivnilo v tom pohybu, protože i když byl stadion zavřený, tak hned vedle veliký park, kde jsou krásné cesty, kde jsou kopce, kde je relativně všechno, jenom na začátku byly takové, jak jsou trošku víc hejčkaný, najednou byly jenom cesty a ne tartán. Takže já bych řekla, že my relativně kromě toho posilování, protože byly tam ženy posilovny, teď už je to takový otevřený. Relativně jsme udělali všechno, jenom otázka bude, jestli se to nepodepsalo na nějaký ty motivaci, protože někdy už i před touhle dobou člověk pozoruje, že ty mladí jsou někde úplně jinde, tak jak se tahle situace teď na ně podepíše, no. Buď budou chtít, nebo nebudou. Chcete říct, že ty současné mladé generaci se až tolik nechce? Mm-hmm. Nechce, to že ne. Jak to bylo s váma? Vy jste začala atletikou v kterém věku? Já jsem začala relativně dlouho, až ve druhém ročníku na Čáslavském gymnáziu. Možná proto jsem taky tak dlouho to vydržela a zůstala. Tak je to moc, nikdy mě nenapadlo, že budu mít světový rekord nebo nějakou medaili, ale jak šel ten čas a jak jsem si na to zvykala, hlavně jak jsem to začala mít ráda, protože to úplně nevím. To jim říkám i teď prostě, jestli to nemáte rádi, to prostě nedělejte. Ten váš světový rekord z 83. roku je už více než 36 let. Nejlepším výkonem na 800-metrové trati, to je úplně neuvěřitelná záležitost. Tam se hrabe Bob Beamon s tehdy letitým rekordem ve skoku dalekým. Ale řekněte mi, jak jste k těm výkonům přišla? Je mi jasný, že samozřejmě pílí, ale byly tam třeba nějaké rodinné dispozice? Tak rodiny asi úplně ne, protože pocházím ze sportovní rodiny, ani moje sestry nesportovaly, ale já už jsem tady naznačovala, jak život na malinkém městě, tam je to jedna velká tělocvična. My jsme vlastně neměli skoro nic a kromě toho já jsem byla taková, že pořád jsem chtěla něco dělat venku a docela dost jsem pomáhala s Brejdovi na polích a takový práce, který třeba moje sestry zase nemuseli a mě to strašně potom tomu pomohlo, protože já jsem byla nějaká, nevím, nějaká, jednak jsem byla relativně zdravá. Jsem nikdy v životě neměla žádnou operaci. Zase se vracím k těm mladým, kteří mají hodně velký zdravotní problémy. No, musíte to mít rád, musíte mít kolem sebe lidi, kteří vám pomáhají, že jo, a nevím. Prostě nevím, jestli někdo by třeba už se tak chtěl tomu věnovat, protože ještě ke všemu je atletický sport, když si málo kdo to dělá, pokud není velká hvězda. A pokud teda, když to nevydrží, no tak prostě odejdou.
To je tak. Kromě toho dál je, že Čáslavy nejsou vysoké školy, takže mě pravidelně každý rok se blíží maturita a já už jsem ve stresu, kdy zase, no nevím, 3, 4, tak pravidelně každý rok odejdou. No a protože to mám ráda a chci tam si pořád si myslím, že by mohl se ještě objevit někdo, jako byla třeba jde formálová, taky holka z vesnice, nebo malá. Ale pořád si to myslím, ne? No už někdy se mi to taky nezadá, já se přiznám, tam jsem měla takový krize, 3, že jsem si řekla, že jsem to vykašla, já už prostě nepřijdu a stejně zase. No protože těžko se zžívám s tou dobou, jako posilovně je 5 mobilů a po každém cviku tam se jdou dívat, co kdo tam napsal. Mezi každým úsekem, já říkám, holky, no to by mě můj trenér zabil. Mobily nebyly, že nic, ale oni to neberou, oni to berou tak, že to je tak normální. Chybí nějaká soustředěnost na tu věc, jo. Tréninkových chvílí. Tak to je to pěkný ten sport, já už jsem taky tady mluvila, jak člověk už se neví, co kde je, co si má večer na sportu pustit, nebo přes den, jak se jakoby nic nebije. No ale ono se tam vrátí, on to ten sport přebije. Tak uklouzli jsme zase k té současnosti, abych se ještě vrátil k té vaší aktivní dráze. Co v té době vy a nějaká životospráva? Co na to bylo? Tak já jsem to... jiný podmínky než dneska, že jo? Já jsem to vůbec neřešila, jsem jedla. No a říkám, jak jsem z té vesnice a strejda měl ty prasata občas. Takže já jsem všechno vytrénovala na maso a jsem ten typ, že jim to maso chodí a ty saláty, nemůžu, vždycky jsem si říkala, kdybych tajbala, ale ono taky nic nebylo, že nějaká zelenina, bovár, mě vždycky vytáhla, jo, jsem tam prosil prodavačku, aby vytáhla v zimě zelený salát, že bych taky potřeboval, takže jako nic nebylo, ale mě fakt paradoxně to maso nezdraví, že jo, protože maminka vařila pro hodně lidí a hodně všechno nasádla a to tak nebude mě vyvážet. Takže já jsem tu životosprávu vůbec. Člověk si na to musí jako přijít. A i dneska, když bych neměla maso, tak si večer v lednice ožízní kus nějakého salámu. Vím to, že to asi není dobrý. Jako já to dělám taky. Já to dělám taky, ale špatně běhám. To je špatný salám. Jo, takže tu životosprávu. No. Dneska se to hodně řeší. Přes všechno, polovina reklam nefunguje. Jsou nervózní, nejsou v pohodě, no tak já to neřeším, když mám na to chuť, tak si šmerky dám taky. Takže jsme opět uklouzli k té současnosti a vrátíme se do té minulosti. My jsme tady na poli rekordů, tak vraťme se do toho Mnichova, tam červenci 83. Vybavujete si ještě ten závod? Já vím, že je to k vidění, aspoň částečně na videu, ale třeba i nějaký pocity z toho startu? Tak já si to vybavuju dobře, protože jsme tam jeli s tím, že tam poběžím 200 metrů, ne žádných 800, protože den předtím v Praze jsem běžela hodně rychlých 400 metrů. V tu dobu to byl druhý nejrychlejší čas na světě. Vy jste mladý, ale jestli ještě možná na tu Maritu Popovou. No, já si to nemojte. On není zase tak mladý, má roušku. Kdybych sundal, tak byste se podivila. Takže ona měla ten světový rekord, no a za 10 dní měla být od toho Mnichova mistrovství světa. První mistrovství.
Přesně tak, no, protože žáby ještě předtím nebylo, no a jak jsme nemohli moc vycestovat nikam, tak jsme tak byli rádi, že nás někam jakoby vypustili na ten západ, jenom takovou skupinku. No a tam se mělo běžet 200 metrů jako test rychlosti. Ale po těch 400 metrech, když jsem přijela večer domů, jsem dostala nějakou křeč do nohy, ale takovou šílenou. Znáte to, když si sednete a pak nemůžete. Ale já jsem to měla hrozný. A ten strach, že se něco na ty rychlosti stane, no tak říká trenér, hele, 400 metrů si běžela v Praze, já říkám, já tu loustovku nemůžu běžet, nebo mě praskne sval a za 10 dní je mistrovství světa. Tak mě řekl, tak si vyber, buď 800, anebo 1500, no to už to bylo. Ale jak jsme se báli, že když já na něco nenastoupím, že mě už zase nepustějí, když tam na závody, tak já říkám, tak já poběžím těch 800 a ještě říkám trenérovi, hele, já tomu nepoběžím moc rychle, jen tak, abych si to. A možná takhle se dělají ty světové rekordy. Žádný stres, že mám něco běžet hrozně rychle. Žádný překonání, teď já jsem ani nevěděla ty setiny toho světového rekordu. Jsem věděla, že má Ruska, ale setinky jsem nevěděla. A tak říkám, hele, poběžím si to jenom tak, aby mě nic nebylo. Proč vždycky po té trati 400 metrů je člověk takový úplně polomrtvej. No tak dobře, no tak to já odběhnu. A já mu říkám, teď to stejně nepoběžím na mistrovství světa. No tak jsem se nějak rozeběhla, běžela jsem. Na stadionu bylo ticho, protože jsem asi po 200 metrů už běžela vepředu sama. Nikdo mě netleskal, protože to byl Mnichov a oni tam měli svoje závodníky. A když jsem přiběhla na tu poslední rovinu, tak jako by se ty lidi trošku roztleskali. A proto není ten rekord celý, protože nikoho nenapadlo, že bych to běžela. Až posledních 150 metrů to někoho napadlo a je teda zachovaný v těch posledních 150 metrů toho rekordu. No tak já jsem nějak doběhla, ještě jsem se dívala na tu časomíru, brzdila jsem se trochu. Co díváte? Proč? Nevím, nic. No najednou mě někdo tam řekl, že to je světový rekord. Takže takhle se zrodil z absolutní pohody ten rekord. Dneska chce zaběhnout světový rekord závodnice v jedna. Už 3 roky sedím u televize, vždycky úplně spocená. Nevím proč, jo, ale když už ten rekord je tady. A dívám se na ně a říkám, kruci, ona to zaběhne, tak vstávám, tak jako vstávám. A když tam někdo je z rodiny, třeba můj synovec, který taky běhá ještě půjde, tak vždycky mě zatlačí a řekne mě, že přijde poslední 100 metrů. Neboj se. No ale jako to už je takový kousíček, jenže nevím, jestli bude závodit nebo ne, protože ona má ty problémy s těma mužskými hormonama, takže nevím. Takže 3 roky, nebo loňský rok, to byl závod u televize. Jo, to mě vždycky začal zvonit telefon nebo SMSky, tak jak jsi to předěla. No ale jakože takhle dlouho vydrží to. A na druhou stranu my jsme nezávodili za peníze, že jo. My možná, jako my jsme nikam nemohli. Jenže nevím, jestli bych ten rekord měla dneska, kdyby mě někde nabízeli peníze. Týden co týden, ty holky nemůžou tak trénovat, oni nemůžou moc odpočívat. Ty peníze je úplně, je to jiný, že jo, takže já vlastně jsem v tom roce běžela jen ty 800 dvě, pak ještě na mistrovství světa samozřejmě, ale jinak nic. Dneska nebyly žádný diamantový lidi, nebyly takovýhle závody, že jo. Dneska prostě někam jedou a hned to předuší, nikoliv dostanou peněz. A to možná je to, že proto ten světový rekord, je to jeden z možných důvodů, že ještě ten rekord je.